Adi. Adi hoort niet. Tak je šikovný. Tak jo, máš dalšího kamaráda, Hali. Jo, mám koně. Tak je zase krásné sluníčko, krásné počasí, pojď. A my se vydáváme na výšku. Pojď, Lumpe. Ty jsi Božuk. Pojď. Dobrý den. Dobrý den. To je jenom ale... tak, aby jsme se je udobřili, že? No jasně, no. Ho, Henry, si pošuk. Zapomeň. Nech toho, Henry. A stejně jak zkouší. No tak je tam bahínko, žrát nebudeš. Hej, hej, já tě poznám. O, ty to dostříkl až tady na mě. Tak je pašák. Ne, holuš. Ano, paša. Dobré. Pašák. To je dobře. Tak je pašák. Pozor, nepadej. Teď prostě jde jak blbeče. Dobré. Nebudem to hnedka hnát. Jasné, Henry? Či co? Říkám, ať se unaví. To je úplně drsné točit tak jako a vidět to tak z boku. Počkej, Hany! Cože? Ty jsi tank. Ty jo. Jsem tady prošla, au, ty vogo, tak to je hnus, ale tady si je plné pole bodláku jenom. Henry, pojď, prosím tě, šetři mě. Au, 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 au. Babičku, au, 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 to píká, au. Ach jo. Vlada si pěstuje bodláky na poli. Hej, já to taky nechápu, fuj. To je proti nám bez tak nachystan. Ale tak na co to mají ty bodláky? A... Den ochňapání nechávám si zdát. Chňap, chňap, chňapy. Chňapy, chňapy, chňap. Chňap, chňap, chňapy. Chňapy, chňapy, chňap. Kdy přijde k nám, kdy se dobem auto začervená, já sám vždycky pozor si dám před paním. Cink! A už paní mám. Zamiluje kůň. Tam někde v pastvinách. Láskou hlubokou jak kůň. Tam někde v pastvinách. Nejkrásnější zvíře, zvíře pro rytíře. Jmenuje se kůň. Jmenuje se Henry. Je, mi přišla SMSka. Až kukačka zakuká. Kukačka už zakuká. Má parenka zaplakala. Ahoj. Zlatička, jak se máte? Zašli jsme si na kofolu. Koni si se pasou, doufáme, že nám nezdrhnou. To by fakt nechopal, to by kofola. To si to vyštěrkej. Oh, drsně, koukej. Oh, ne, ne! Pobli se tady ještě. Proč tam je 0 minut? To už je to ti? No to si. To ti vypne. A. Jak to poroste, že? Čáry. Mária, no to ti stromy, ty jo. Počkej, já se tam můžu zkoušet. Teď můžu. Tak to máš. Čáry. Mária. Hali. Fotko, čáry. Haliku, jeď.
Já mám koně, vraní koně. To je hardboj. Ty vyhodíš. No? Ježiš, Henry, teďka je pěkné. Jak Henry úplně za tebou chodí, ty jo. To je zlaté. Jak Henry úplně vám tam dělá, ty jo. Henry, nechceš se taky vyvalet? Tak, a to už mu dechne.